Vzájemné poznávání zdravých lidí, osob s handicapem, seniorů, dětí, rodin, menšin, studentů a také pedagogů. Tak by se ve stručnosti dal charakterizovat festival sociálních služeb s názvem Poznejme se navzájem. Tak hlavním smyslem tohoto festivalu je předat informace občanům Hradce Králové a okolí o všech poskytovaných sociálních a navazujících službách, proto aby když se dostane kdokoliv do nějaké situace, se kterou si neví rady a nedokáže mu pomoct jeho blízká rodina nebo známí, tak aby věděl, že jsou tady odborníci na různé druhy problémů pro různé cílové skupiny. Slavnostní zahájení festivalu se uskutečnilo ve venkovních prostorách Univerzity Hradec Králové. Univerzita ráda poskytuje místo akcím, které jsou zajímavé pro Hradec Králové občany, protože my jsme Univerzita Hradec Králové. A tenhle festival je pro nás, přiznejme si, odborně zajímavý, protože máme Ústav sociální práce, který vychovává odborníky, kteří pracují s lidmi, kteří mají různý handicap. Takže já si myslím, že v Hradci Králové není lepší místo než Univerzita Hradec Králové, kde by se festival mohl konat. Celý den pak patřil bohatému programu, soutěžím, tvůrčím dílnám, hudebním vystoupením. Samotná příprava, která trvá v podstatě dá se říct půl roku a na tom se podílejí v podstatě dobrovolníci, různí pracovníci, naši vzdělávací agentury, rodinní příslušníci a mnoho dalších lidí. Návštěvníci letos mohli navštívit téměř 70 výstavních stánků, které jim nabídly mnoho zajímavých informací z oblasti sociální i dalších souvisejících služeb určených pro občany našeho města.